Mimořádné zasedání vsetínských zastupitelů je svoláno na pondělí 6. listopadu. Hlavním bodem programu bude uzavření smlouvy o společné investici města a společnosti Valatrans. Radnice také zveřejní záměr prodeje pozemků v přednádražním prostoru. Schůze začne v 18 hodin v prvním patře budovy městského úřadu. Český svaz ochránců přírody pořádá ve středu 8. listopadu v Meziříčském valašském ekocentru přednášku Houby v lidovém léčitelství a medicíně o používání hub při léčbě civilizačních chorob, jako jsou vysoký tlak, cholesterol, alergie, cukrovka a další, přednáší Jitka Wolfová. Začátek v 17 hodin, vstupné dobrovolné. Novým šéfem odboru správy majetku investic a strategického rozvoje městského úřadu Vsetín se stal Jaromír Vávra. Střídá tak po odchodu do penze Ivo Schneweise. Vávra nastupuje na vsetínskou radnici z ministerstva zdravotnictví, kde pracoval jako projektový manažer na odboru koncepcí a strategií.